Dobrý den, vítám vás u dalšího rozhovoru v Kontextu. Je advent, doba, kdy si člověk rád zve k sobě milé lidi, někoho, komu na tváři nechybí úsměv. V adventu ještě asi víc, než kdy jindy se rádi obklopujeme někým, kdo nás inspiruje, s kým se prostě rádi vidíme. Takže já jsem moc ráda, že pozvání právě dnes přijela Eva Vtekrová. Dobrý den. Já vás moc zdravím, Kateřino. To byl krásný úvod. Tak úplně nevím, jestli ale jsem... šel opravdu upřímně od srdce. My se občas spolu potkáváme, ne nějak intenzivně, ale kdykoliv se s vámi vidím, tak vám nechybí úsměv a mě to prostě dělá radost. Já mám raději, když lidi se dívají na svět s nadhledem, takže dneska v adventu jsem si říkala někoho, kdo ten nadhled má a kdo má odvahu a kdo prostě nenaříká. Takže s tím já vás mám spojenou, tak to jenom, že to nebyl nějaký můj nacvičený úvod, ale že to bylo celá upřímné. No ale každopádně vy jste také poslankyní, místopředsedkyní ODS, jste právničkou, specializujete se na rodinné právo, jste také mediátorkou, v neposlední řadě žijete na Vysočině a máte Vysočinu velice ráda, to se o vás ví. No ale také jste samozřejmě mámou 2 dětí a jste manželkou úspěšného muže. Vy jste na Vysočinu, vaše rodina přinesla takový francouzský ostrůvek, česko-francouzskou kuchyni, také vlastně velice příjemná záležitost. No a mně se moc líbí, jak vlastně máte provázaný ten osobní život a ten politický život, že to prostě dokážete skloubit. Tak jsem se chtěla zeptat, kde se to studuje? Studuje se to v Lille, tam se studuje savoir vivre. Studuje se to každý den, každou vteřinou se to stále musí vyrovnávat, slaďovat. A ono to samozřejmě není jenom o mně, ono je to o celé rodině. Já jsem za svoji rodinu, za naší rodinu neuvěřitelně vděčná. Dcery jsou dnes ve věku 13 a 17, kdy už s nimi můžeme ty jednotlivé věci, které se nám v rodině dějí, diskutovat a je to krásné, ale samozřejmě vždycky, když to takhle řekneme, tak to vypadá, že vše je zalité sluncem, vše je jednoduché a někde asi to bude ta francouzská savoir vivre a myslím si, že to z každé strany, i ze strany těch dětí, na to se často zapomíná. Vyžaduje každodenní pochopení, respekt, někdy je to složitější, někdy je to jednodušší, ale o to víc je to zase potom cenné, když to funguje. No, vy do politiky vnášíte ženskost i vlastně naprosto cíleně. Například už myslím 5. rokem existuje takzvaný dámský klub, kde vlastně ženám političkám zvete další inspirativní ženy, aby se podívali. Chtěla byste o tom něco říct? Tak já si hlavně myslím, že my ženy se nemáme té ženskosti vzdávat. A ani v té politice, kdy sice se stále, a už mám trošku pocit, že je to takový ten evergreen, že potřebujeme víc žen v politice, ale málo kdy mluvíme, že potřebujeme víc ženskosti v té politice. A to já si právě myslím, že i tam více té ženskosti potřebujeme. A já v okamžiku, kdy jsem se rozhodla pro politickou dráhu, tak jsem se odmítla vzdát té své ženskosti, která má pozitivní stránky i negativní. My samozřejmě jako ženy jsme někdy více emotivní, některé věci vnímáme malinko jinak. Já říkám, máme i malinko jazyk jiného kmene, jinak sdílíme zkušenosti, jinak je prožíváme. A právě ten dámský klub byl něco, a ono to souviselo i s tím, když jsem si uvědomila, že vlastně najednou jsem na tom politickém žebříčku v té politické straně tak daleko nebo tak vysoko v tom daném okamžiku, že nemůžu říkat, hele, něco by se mělo. Ale vlastně v tom okamžiku bych měla být ta, která řekne, tak dámy, pojďme se sejít a pojďme sdílet ty zkušenosti. A ve finále, to znamená, chtěla jsem nabídnout nějakou platformu právě třeba k tomu jinému vidění té politiky, ke sdílení těch pohledů ostatním ženám. A vlastně musím říct, že dneska to bude nějaké 5. setkání, ta celorepubliková, mezi tím jich proběhlo i několik regionálních. A musím říct, že nakonec to dalo strašně moc mě. A asi vlastně ten dámský klub malinko změnil můj pohled na ženy v politice, protože bylo mnoho věcí, které jsem si možná nepřipouštěla. Až ty osobní zkušenosti žen, co se jim děje, jak oni to vnímají, když to začali sdílet, tak jsem si postupně i já sama byla ochotná více připustit, že je to reálný problém. Já jsem do té politiky vstoupila tak jako do všeho a s tím, že jsem to považovala za smysluplné, byla jsem připravená za to bojovat a šla jsem.
A moc jsem nekoukala napravo, nalevo, jestli jsem žena, jestli to mám složitější, jestli jsou někde nějaké překážky. Já jsem trošku v tomhle takovej ten buldočí typ a úplně jsem neměla čas se rozhlédnout po tom okolí. A vlastně ty možnosti setkávání s těmi ženami mě ukázaly, že ne všude je to takhle jednoduché, že někde jsou i ty systémové překážky, ale i právě ty ženy, že se často jako necítí, oni sami se necítí, že jsou vhodnými adepty na to jít do politiky. Takže najednou to vnímám já i vlastně mě to dává ještě jako větší pocit, že je potřeba s tím něco udělat, protože ty ženy, které já potkávám, jsou vzdělané, chytré, mají rozhled a určitě mají co světu dát, ale z nějakého důvodu mají pocit, že v té politice není jejich místo, nebo není pro ně místo. Ano, není pro ně místo. A ono to pak zase souvisí s tím, že na druhé straně každý den vlastně na takový ten veřejný, taková ta veřejná retorika říká, chybí nám ženy, musíme vykroužkovat ženy, ale pak se tam dostáváme do situace, že jsou ženy někdy voleny jenom proto, že jsou ženy, anebo se tam ocitnou a teď se nechci nikoho dotknout, ale tak trošku omylem, protože to jakoby reálně nechtěli. A to je zas potom takový úplně jiný pohled na ty ženy, protože ona ta politika je neuvěřitelně těžké řemeslo. A možná to samotné konstatování je to řemeslo, není to... Ano. A každé řemeslo má prostě nějaké své klady, nějaká svá negativa. Tady ta negativa jsou nepopiratelná a my s nimi můžeme pracovat, můžeme je zmírňovat, ale to, že vlastně ta žena, když vstoupí do politiky, tak částečně ztratí to své soukromí a stane se terčem. Což pro nás ženy není vlastně jako z principu přirozené. Muži jsou tak nějak jako z principu zvyklí bojovat, anebo jim to možná méně vadí, nemají tam tu emocionální stránku. Pro nás ten fakt stát se terčem a ztratit to soukromí, s tím souvisí vlastně i část té rodiny, je vlastně něco, co já jsem zjistila, když jsem do toho vstoupila. A myslím si, že právě když ženy budou chodit připravené do politiky, že toto je její součástí, tak ní nakonec i lépe obstojí. A možná se jim tam jako bude i víc líbit a dařit. Mně se strašně líbila ta vaše věta, že potřebujeme v politice větší ženskost a nejen vlastně žen. Já jsem totiž kolikrát přemýšlela nad tím, že mě vlastně je jako celkem jedna, když mě komunistické názory, s kterými nesouhlasím, říká žena, nebo když prostě, já nevím, strach a nenávist šíří žena, jo, nebo když prostě opravdu si voliče kupuje žena, že vlastně mě to jako ženě nijak nepomáhá, neznamená, že s ní budu souhlasit jenom protože je žena. A takže vlastně vždycky mě to heslo jako více žen do politiky, jsem si říkala, co to vlastně znamená. Ale teď tím, že vlastně potřebujeme více ženskosti, té jakési i schopnosti vnímat více do věcí naraz, tak to je vlastně, to je asi ta odpověď. A je v tom i ta empatie. Já si myslím, my často ženy, když vstoupí do politiky nebo i na té vrcholné funkce, tak najednou proto, aby v té funkci byly schopny fungovat, tak samozřejmě musí být rozhodné, musí být konzistentní, musí mít autoritu. Ale mít autoritu ještě neznamená, že máme ztratit tu empatii. A ta naše životní ženská cesta, která samozřejmě souvisí s mateřstvím, souvisí s dětmi, souvisí s rodinou, nám dává nějaký ten jiný pohled. A jsme v mnoha ohledech, nechci říct citlivější než muži, že tím bych si asi dotkla mnoha citlivých mužů, ale je v tom něco jiného a to si myslím, že bychom tam, a to neznamená, že máme vždycky dělat jako ženy v politice jenom sociální témata, protože tenhle ten pohled si myslím, že se dá prolínat třeba pro mě do zahraniční politiky, pro mě jsou v zahraniční politice některé věci neuvěřitelně bolavé právě protože se mi tam najednou protnou a třeba právě s nějakým mateřstvím, že hovoříme o válce, o lidských právech, ale i o mnoha dalších věcech, tak najednou to zabolí, protože se tam člověku promítne něco osobního. Přesně tak. Tak děkuju, to jsou opravdu jako krásné slova. Věřím, že to třeba dalším, že nám trošku otevře tu cestu. Já si myslím, že by to bylo fajn. Určitě ne nějaké kvóty, za ty já bych nebyla, ale prostě to přirozené otvírání toho prostředí, které prostě bude tím ženám nakloněnější. Ty Kateřina, já si myslím, že vlastně míček je na naší straně. Aktuálně ten míček je na straně žen, abychom my vystoupili z toho našeho stínu a byli ochotné říct, jdeme do toho.
A společnost o tom ráda mluví, ale většinou, když potom přijde na to a zeptáte se těch konkrétních žen, zda jsou ochotny do toho jít, tak málo kdy. Trvá to dlouho, ale teď si myslím, že to není systémová překážka většinově, ale je to na nás. To domnívám, že... Takže odvaha a ženskost. Ano. Odvaha a ženskost. A vy se samozřejmě kromě tedy politiky věnujete i své vlastní praxi. A teď tedy díky některým poslancům za ANO víme, že máte čerstvě doktorát, gratuluji, to byla taková roztomilá kauza, ale je vidět, že se prostě nevěnujete jenom té politice, že jste velice aktivní i jinde, ale zase to krásně kloubíte. A samozřejmě už se pomaličku blížím k tomu vašemu návrhu vlastně zjednodušení rozvodu, který mně připadne teda opravdu jako velice, velice fajn. Já bohužel mám vlastní zkušenost a vím, že existují prostě páry, které jsou schopni se domluvit, záleží jim na dětem, jen z nějakého důvodu už prostě nejsou schopni spolu žít. A i ti vlastně procházejí poměrně velmi dlouhou a bolestnou a takovou jako i spoustou různých dotazů, které by ani třeba nechtěli řešit. A to ta vlastně vaše novela, na které pracujete a která bude, myslím, že od roku 25, možná 26, tak ta by to měla změnit. Zkuste nám něco říct o tom, jak to probíhá teď a co by měla vlastně změnit tady ta novelizace. Já možná ještě začnu malinko šířeji, protože jak když jsem vstupovala do politiky, tak to rozhodování a nakonec i to rozhodnutí padlo v mé advokátní kanceláři. A padlo právě nad těmi spisy, kde člověk, když jde dělat advokacii nebo právo, tak chce pozitivně ovlivňovat osudy jednotlivců. A najednou se zjistí, že některé osudy není schopen nějak ovlivnit, protože mu v tom brání ten systém. A tak jsem byla taková ta advokátka rebelka, která říkala, a takhle to nejde a pojďme to dělat jinak. Ale zjistila jsem, že na to nemám vlastně jako tu pravomoc, protože se musím řídit tím platným zákonem a buď se ten zákon změní, nebo já ho musím respektovat a soudce ho taky musí respektovat. Což byl ten vnitřní impuls k tomu jít do politiky, tak když já tenkrát si vzpomínám, jsem si říkala, no tak když jsi tak chytrá, víš, jak se to má dělat jinak, tak si to běž zkusit. A to už je samozřejmě jako mnoho let, ta cesta byla dlouhá a protože jsem pořád hledala, jak se to má udělat jinak, tak jsem se tomu věnovala i právě v rámci té své akademické práce a v rámci toho doktorátu a propojilo se mi to poměrně zajímavým způsobem, jak někdy ten osud nás někudy vede, úplně nevím, jak to skončí, že ještě předtím, než jsem dopsala tu dizertaci, tak jsem vlastně tu svoji vizi toho, jak bychom měli dneska přistupovat k rodinám, které jsou v krizi, mohli upravit v tom systému. A o tom je vlastně celá ta takzvaně rozvodová novela, kdy pro mě manželství rodina je jako velmi posvátná hodnota a nemyslím si, že to máme zjednodušovat tak, aby to bylo bychom otevřeli vlastně úplně stavidla tomu, že bude rozvést se velmi jednoduché. Pořád je to něco, co se zásadním způsobem dotýká nejenom nás, ale má to i určitý přesah do té společnosti, má to ale především přesah do těch dětí. Jenom naše rozvodové právo je přes 20 let staré, minimálně ta myšlenková báze, ze které vychází a pořád tam byl jako pro mě nepřiměřená ingerence, nepřiměřená kontrola toho státu, která vlastně pořád vycházela z toho myšlenkového pojetí minulého režimu, kdy stát kontroloval, jestli máte právo se rozvést, kdy to muselo být v souladu teda s tím zřízením, což už dnes neodpovídá té naší potřebě. Vy jste hovořila o rozvádějících se manželech, kteří jsou schopni se domluvit. Tam jim máme pomoci maximálně, aby to tak bylo. Ale pak jsou tací, kteří jsou ochotni to dítě udělat rukojmím svých sporů, svých emocionálně nevyřešených vztahových věcí. A tam potom ale zase ten stát, ta justice musí být schopna zasáhnout rychle a včas. Což se ne vždycky dnes děje, některé kauzy jsou i pak i medializované. A tam prostě stát nemá právo selhávat a nemá právo říkat, to si vyřešte v rodině. Protože to se samozřejmě potom zase nese celým tím sociálním a ekonomickým systémem, protože v nějakém okamžiku jsme zapomněli někomu pomoci
a ten někdo ale ještě si tu pomoc zasloužil, protože ještě byl zranitelným dítětem. Tolik tedy ta novelizace. Já mám ještě další otázku pro vás, která je možná taková zvláštní. Nevím, jestli to vnímáte, ale patrně ano, že se to k vám také dostává, ale já když vlastně slyším o vás třeba někoho mluvit, tak se dost často stává, že pro pravičátky jste hodně levicová, pro levičáky konzervativně pravicová. Jaká vlastně teda jste? Jak to vidíte vy? Kde vlastně jste? Asi se s tím taky setkáváte, že tady to hodnocení na vás neustále od někud jako vyskakuje. My žijeme ve společnosti, která je tak trošku jako tady to moje sáčko, tak trošku jako černobílá. A každý z nás se musí vejít buď do té černé nebo do té bílé. A současně vlastně všichni potřebujeme, jak je to složité, okolo nás ten svět, o to více ten politický, tak si všechny potřebujeme někam zaškatulkovat. Teď se tomu nově říká nálepkovat, což je takové ještě navíc jako negativní. A ještě do toho jsem jiná v tom smyslu, že když se rozhlédnete i po třeba straně, jejíž jsem členem ODS, tak nejsem vyloženě typický prototyp člena nebo představitele ODS. Jako 40letá žena s nějakou zahraniční zkušeností, s nějakým pohledem na svět, tak si spíš myslím, že jsem pro mnoho vlastně do určité míry nezařaditelná. Protože... Neví, co s váma. Ano, přesně tak, najednou. A tím pádem je to tak, že každý si do toho nějak jako přenáší. Potřebujeme někam zaškatulkovat, aby v tom měl pořádek, ale najednou moc jako nikdo neví, co se mnou, přesně tak. Takže ano, ty ženy, ty mladé ženy a ty mladší ženy a většinou bývají jako liberální a ještě navíc jako ona se ta dekora baví o těch dětech a v některých ohledech je liberální, to je prostě jako úplná pirátka. Pro některé zase mají pocit, ti, kteří jsou trošku aktivističtěji naladění a mimo to politické spektrum, tak mají pocit, že bych měla být i já mnohem aktivističtější, že jsem moc pravicová. A já to vnímám i v té sněmovně, že ať řeknu, když zastávám já ten svůj názor, tak jak já říkám, dostanu zprava i zleva. Jak si to myslím, že opravdu. Ale ono to souvisí jako jak s tím mým advokátním pohledem, tak i s mojí snahou ty věci jenom jako pojmenovávat a nehrotit je do toho extrému. Viděli jsme to v okamžiku, kdy se projednávalo manželství pro všechny. Tak každý měl nějaký svůj, ale někdy až jako dogmatický názor, o kterým nebyl ochoten diskutovat. Mě tam samozřejmě jako nejvíce, zase v souvislosti s tou profesní kariérou, tak jsem já osobně řešila otázku dětí v těch rodinách. A na to ale není černá nebo bílá odpověď. A já jsem ochotná o té odpovědi jako diskutovat na obě dvě strany. A potom samozřejmě se někdy jako stává, že najednou si z toho každý z té mé diskuze vybere, co se mu hodí. Takže spíš si myslím, že vlastně jsem pro mnoho lidí nezařaditelná. A tím pádem, protože politika je soutěž, politika je o neustálé konkurenci, tak je snaha nebo je přirozené, že se mě pak někdo snaží vlastně jako vytlačit na nějakou stranu. A já to vlastně jako těm mužům úplně, ani svým kolegyním úplně nezávidím, protože všichni chceme, aby naši kolegové byli čitelní a najednou se tam zjeví nějaká dekru a jako, co my s ní tady máme dělat. A ještě si to všechno dělá po svým. Ještě tomu fakt věří to, co říká. Tak mně to teda naopak připadne, jako že jsem ráda, že tam ta dekruha je, že se prostě... Já totiž si pamatuju ještě spoustu let zpátky, že opravdu byla i témata, o kterých jako třeba pravičák nemohl mluvit, protože hnedka my jsme tady v časopise otvírali kolikrát témata, která prostě se zdála jako málo konzervativní, málo pravicová, třeba životní prostředí. A úplně se to během pár let úplně se to přeformátovalo a najednou, jako říkáme, to je bytostně konzervativní téma, to životní prostředí. Ale pamatuju si ten začátek jako jak jako životní prostředí, jako ty jak o tom chceš psát, jo, takový levičácký téma. A mně to připadlo vždycky jako strašně, jako až fakt jako legrační, jo, že by měly být pravicový, levicový témata, pravicový, levicový člověk. Samozřejmě někteří lidi jsou naprosto jasně takhle zaměření, ale ta politika by právě měla být o schopnosti, že nabízíme různé řešení, bavíme se o nich a snažíme se prostě nabídnout to, co se
to, co potřebujeme. A já si myslím hlavně, že ten život je trošičku pestřejší než to dělení těch škatulek. A ono je hrozně jednoduchý ty škatulky jako chtít hledat, ale pokud máme nějakou životní zkušenost, potkáváme se s lidmi okolo nás, tak často zjistíme, že to škatulkování není tak úplně jednoduché. Že mu teď v mnoha velmi konzervativních a velmi pravicových rodinách se najednou stalo, že máme nemanželské děti, anebo máme dokonce děti, které mají místo partnera, partnerku. A když teda vytáhneme jenom to, co je takové to nejvíc součástí nějakých těch kulturních válek. A on vlastně i ten politický život dneska, životní prostředí není ani levicové, ani pravicové, že ano. To je prostě jako, jak k tomu přistoupíme. A já spíš myslím, že často máme tendenci spadat do klišé. A to mě vlastně ani jako nejde, protože jako právníkovi mě nejde. Já jsem o tom jako připravená diskutovat a bojovat argumenty a poslechnout si tu druhou stranu a posunout ten svůj názor. A v mnoha ohledech já teda musím říct, že pro mě ta Poslanecká sněmovna, je to můj první mandát, byla a stále je formativní. Že mnoho zkušeností nebo věcí, na které jsem měla nějaký svůj názor vlastně jakoby zvenčí, tak najednou z těch diskuzí uvnitř já jsem jako posouvala ten svůj názor. A teď neumím často říct, že jsem ho jako posouvala pravicově nebo levicově, protože oni ta témata nemají jako jasnou dělicí čáru, kde přesně jsou. Ale zase tou prací vlastně se člověk taky nějakým způsobem, možná i s tou dobou se posouváme někam dál. A já jsem přesvědčená, že dnes žijeme jak jako společnost, tak jako politici v době, která je přelomová. Protože třeba mnoho věcí, které já jsem se učila, co se týče mezinárodního pořádku, mezinárodního míru, mezinárodních organizací, tak se najednou ukazují, že jsou tak trošku jinak. Najednou vlastně jako ty teze neplatí úplně a my o nich musíme najednou přemýšlet a diskutovat úplně jinak, než jsme byli ochotni. Kdybychom před 10, kdybych já kdysi na univerzitě, což teda bude víc než 10 let, řekla, že Rada bezpečnosti byla poskládána, ty její principy fungování byly nastaveny špatně, tak si všichni budou klepat na čelo, že jsem se zbláznila, že všechno funguje, protože těch věcí, které nefungovaly, vlastně tehdejší doba nám tolik neukazovala a všichni jsme měli pocit, že je to takhle správně. A najednou vlastně některé krize nám ukazují, že je to jinak. A já si myslím, že v politice my bychom měli být schopni se zkusit podívat malinko i za ten roh, co se může stát. A o těch věcech jako být schopni diskutovat otevřeně. Potom jsme akorát často pod tím tlakem té společnosti, která chce ta černobílá řešení, která nás chce vlastně jako mít v tom správném šuplíčku a která od nás chce slyšet jenom buď je to bílý nebo je to černý. A my, když se potom snažíme, a to vlastně se stává v tom okamžiku mojí ohromnou nevýhodou, když já se snažím ty věci jako pojímat, diskutovat o nich, a pojmenovávat je správně, protože najednou ta naše marketingová doba, a my podléháme všichni, chce, aby to bylo jenom takhle a nebylo tam nic. Přesně tak stručně, jednoduše, pokud možno prostě do 30 vteřin, to tady mý kolegové taky mě vždycky říkají, už jste dlouzí, jste 40 vteřin. Mně říká dcera, že mám 2 vteřiny na to, abych někoho zaujala na sociální síti a říká, ježišmá, a jak to mám ale udělat? To bohužel pak opravdu nahrává věcem, který nemusí být pravda, že jo, který se prostě rychle řeknou a zaujmou. Ve chvíli, kdy člověk chce tady tu nějakou nepravdu nebo třeba otevřenou lež vysvětlit, tak to prostě do těch 30 vteřin nedostane. Do 30 vteřin dostanete jasné sdělení, které vůbec třeba nemusí být pravdivé, ale ve chvíli, kdy chcete nějakým způsobem vysvětlit celý ten koncept, a obávám se, že to je teda obrovský handicap, který teďka mají vlastně všichni lidé, kteří se na věc dívají nějak komplexně. Ale jsme prostě v době, která je strašně rychlá a nepřeje jakýmkoliv vysvětlováním. No a vy jste poslední médium, které ještě není clickbaitové? Já myslím, že jsme asi opravdu poslední médium, které ještě není. Ale taky teda jsme takový dissent, řekla bych. Kontexty začaly v dissentu a myslím, že se do něho zase vracíme, protože prostě fakt jako jdeme cestou, která vlastně jde úplně proti duchu doby. Ale já jako doufám, že se lidé zase jako vrátí k tomu, že chtějí slyšet, jak to je, že to prostě není
není tak, jo? Že a navíc jako strašně moc doufám, že se vrátíme k tomu, že opravdu se začneme bavit a ne prostě tancovat tanečky nebo dělat jako věci, které prostě nám fakt jako k ničemu vůbec nejsou. Tak jsem ráda za každého, kdo to tak jako dělá. A já myslím, že do kontextu to můžu říct normálně asi v politickém vysílání, nevím, jestli bych to byla schopná uhájit, ale ty kontexty asi bude druh toho časopisu, média, které nikdy nečetla většinová společnost. A vlastně nikdy jste k tomu asi ani nesměřovali. A já si vlastně myslím, že toto rozvrstvení, že jsou některé informace, některé platformy, které si dávají záležet na tom, aby mluvili o věcech, které se nikdy nestanou většinovými, ale i přesto ovlivňují úplně nejvíce, protože umění v mnoha oblastech nikdy nebylo mainstreamovou záležitostí a přesto ovlivňovalo jako velmi silně celé naše dějiny, literatura taktéž. A jenom dneska máme často všichni pocit, my politici bohužel oprávněně, protože to souvisí s těmi volebními preferencemi, které by trošku mainstreamové měly být, protože jinak to úplně nefunguje. Ale přesto my vždycky budeme potřebovat někoho, kdo je ochoten právě tomu jako jít do hloubky a posouvat ty věci dál, protože v rámci toho clickbaitu ty věci neposunete dál. To jsou jenom přesně takové tak, jako malé hřebíčky. To je takové jenom udržování toho aktuálního stavu a já věřím, že ta část té společnosti, která pořád chce jít do hloubky, tady vždycky byla a vždycky bude. Já doufám a zase naším úkolem kontextu i dalších podobných médií je vlastně opravdu se o to zjednodušování maximálním možným způsobem snažit, aby jsme prostě skutečně dokázali i složité věci vysvětlovat co možná nejpřijatelnější formou pro co nejširší publikum. Je to nesmírně těžké, protože my zase většinou hnedka, jak vy jste říkala, dostanu zprava i zleva, tak my pak hnedka jako dostaneme, ale vy jste se vůbec nezmínili, že tady jste to zjednodušili, toto prostě takhle nemůžete, nezauvažovali jste, že? Takže jakékoliv zjednodušení zase dostaneme jako z té druhé strany, že jsme jako byli příliš jednodušší. Ale to jsou takové stezky, že to ale vlastně jako souvisí úplně s každou dobou, když se ohlédneme, tak pokaždé se vlastně jako najednou bylo nutné přizpůsobit té době, tomu novému jazyku, tomu způsobu. A dřív se to psalo ručně s knihtiskem, najednou zase přišel jako jiný způsob, jak ty věci vyjadřovat. My jsme teďka, myslím, že asi jako největším mementem naší doby jsou opravdu ty sociální sítě. A my s nimi ještě jako společnost úplně jako neumíme pracovat, nevíme, jak s nimi naložit, víme, že tady jsou, všichni je máme, ale vlastně pořád úplně nevíme, jak nás to ovlivňuje, jak to vlastně ovlivňuje právě všechny ty informace, jak to ovlivňuje nás. My najednou jako politici se ocitáme v situaci, kdy tam nejsme schopni některé věci vysvětlit, prosadit, protože politika úplně nebyla a priori dělána proto, aby odpovídala sociálním sítím, ale najednou jsme všichni pod tlakem. Už ne ani čtenosti, ani ne clickbaitu, ani ne oblíbenosti, ale nějakých algoritmů, kterým ale já nevládnu, oni vládnou mě, což je vlastně úplně zvláštní situace, úplně nová. A najednou jsou to ty algoritmy, které rozhodují o tom, které video bude mít kolik zhlédnutí. A vlastně, když to řeknu jinak, která informace se dostane ke společnosti a která se nedostane. Což mně vlastně jako přijde jako neuvěřitelné, že já jsem sice byla zvolená, vy k tomu máte médium a snažíte se ty informace šířit. A přesto ani jedna z nás už nemá v ruce. Není to tak, že když napíšete výborný článek, že bude mít větší čtenost a není to tak, že my, když uděláme nějaké dobré rozhodnutí, že to zákonitě znamená, že se dostane ta informace k více lidem, protože o tom rozhoduje nějaká matematická veličina založená ono je to vlastně ještě o něco smutnější, protože vlastně je skoro jisté, že ta negace se dostane prostě rychleji a hlouběji, protože prostě tak jsme lidé nastavení, my prostě nás víc zaujme něco prostě, co opravdu, fakt to takhle je, jako
takhle prostě jsme každý člověk. Takže ve chvíli, kdy vlastně se vlastně snažíte šířit něco pozitivního, tak jste nutně v defenzivě, což mně připadne teda jako strašně smutný. Tak v tom případě já jsem marná, protože jste začínala s tím, že já se pořád usmívám. Už to dokonce říkali i mý kolegové, když říkáš ty vážné věci ze sněmovny, jak se u toho nemůžeš usmívat. A já, proč se u toho nemůžu usmívat? Já jsem se usmívala, já ne, že si usmívám. Ale já věřím, že toto prostě, že se toho nasytíme, že se ta negace přece jednou musíme nasytit. Já si myslím, že negace tady byla vždycky. Vzpomeňme si na černé kroniky z první republiky, ale i předtím vždycky to ty lidi vlastně jako nějakým způsobem přitahovalo. Jenom ten dopad nebyl takový. Prostě, a hlavně vždycky tam byla nějaká jako odpovědná role, buď třeba toho editora, toho článku, nebo toho politika, že se to drželo na nějaké úrovni. Zatímco právě dneska my už vlastně toto nám uniklo, tím pádem vlastně jako najednou jsme otevřeli jako přívali té negaci, která byla vždycky v té společnosti. Jako my jsme v situaci, kdyby bylo jako víc vražd, nebo byl jako život složitější. Naopak ten život je jako nikdy nebyl minimálně u nás. Přesně tak. Tady ve střední Evropě. Život tak jednoduchý a tak bych řekla jako komfortní, jako je dnes. Přesto tady máme něco, čemu se zase znovu nazpátek říká blbá nálada. A máme pocit, že nic nefunguje. Protože vlastně jako najednou my jsme otevřeli s těmi sociálními sítěmi a těmi algoritmy příval té negaci a máme pocit, že je úplně všechno špatně. A dřív se to dařilo držet, protože jsme to měli, řeknu, jako pod kontrolou. Ten stát si byl schopen to ohlídat a vlastně i ta umělecká sféra taktéž. Já to jenom říkám, že si myslím, že jestli před námi stojí nějaký úkol jako před společností, nejenom před politiky, tak je to právě tenhle říci, jak dlouho ještě se můžeme tvářit, že toto se nás netýká, že toto není něco, co by bylo nutné třeba uchopit zákonem, nějakým způsobem zregulovat a nastavit tomu nějaká pravidla. No, asi ničíme tím vlastně sami sebe. No, takže by to nějaký zásah chtělo, protože je pravda, že spousta lidí s tomu prostě neumí bránit. Neumí se bránit tomu přívalu té negace a pak nutně to má vliv i na jejich život a opravdu podlehnou pocitu, že prostě všechno je špatně. A když ještě někdo prostě toho trošku cynicky zneužije ve svůj prospěch, ve volební preference, tak o to pak prostě se dostáváme do začarovaného kruhu, kde se jakákoliv pozitivní věc strašně těžko prosazuje. Toto mě připomíná slova Petra Fialy, když jsem se ho ptala, co ho nejvíc vlastně překvapilo v politice, tak říkal, že byl asi jako na všechno překvapený, že ho jako nic nepřekvapilo, ale jedna věc ano, jak se nedá vlastně prodat pozitivní věc, jak to jako nikoho nezajímá, že z té akademické sféry byl přece jenom zvyklý, že když se něco povedlo, tak si toho jako lidi byli ochotní všimnout. A tady, když se něco povede, tak je to jako samozřejmost, jako proč to tam vykládáte, to přece jako je vaše práce a vlastně se neustále všímá těch negativních věcí a to mě jako to mě připadne prostě škoda. Jako, myslím si, že prostě ubližujeme sami sobě tímto přístupem a já bych byla moc ráda, kdyby se to změnilo, ale budu proto dělat maximum, vy děláte také maximum a věřím, že třeba takových lidí bude stále víc, že prostě si nebudeme nechat pořád jenom vnucovat tu představu, jak strašně tady se žije a jak se máme špatně, jak je všechno špatně. Víte, ono ideální by bylo samozřejmě tak, že dobré věci není nutné prodávat, protože oni se dějí. Ale najednou, vy jste to říkala sama, to, že se máme dobře, to, že byla zvládnutá migrační krize, to, že tady topíme a svítíme, to, že tady nemáme ty tanky, to, že se ekonomicky máme relativně dobře, jakkoliv samozřejmě stejně jako celým světem, tady prostě ta inflace zanechala nějaké šrámy, tak podle mě ani by vlastně nemělo být kolem toho politika to prodávat, protože je to vidět. Ale ono to tak najednou... Ono to najednou jakoby vidět není. Ano. Ono to najednou prostě, jak kdyby to nebylo. To tady my asi nevyřešíme, ale můžeme si alespoň postesknout, tak teda nejsme jenom dvě optimistické ženy. Nicméně já bych nerada končila nějak pesimisticky. Naopak, já mám moc ráda advent, velice se těším na Vánoce, myslím, že toto mají společný snad všichni. Nevím, to je asi obecné, že tady toto období nás prostě těší a těšíme se na tu rodinu, těšíme se na své přátele. A mě by zajímalo, jak je to ve vaší rodině, protože tím, že se tam spojují dva různé vlivy, prostě dvě různé kultury, tak mě by to hrozně zajímalo, jestli prostě, co jste třeba do své rodiny přijala od těch francouzských příbuzných. Projevuje se to nějak?
Určitě se to projevuje. Samozřejmě i u nás trvalo nějakou dobu, než jsme si to sladili. První 10 let, už jsme spolu dlouho s manželem, to byl ten kapr. A jedny Vánoce manžel prostě položil velmi razantně ten příbol a řekl pyžame. Už nikdy. A tím kariéra kapřích řízků u nás byla ukončena. Opravdu se jako snažil a držel. Takže postupně jsme přišli na různé francouzské večeře. Dětem to také vyhovuje. Ty si samozřejmě po kaprovi nějak se jako taky si ho nenaučili jíst. Když byly děti malé, tak jsme měli i ten vánoční stromeček ráno, což bylo vždycky složité, protože my slavíme štědrý večer. Štědrý večer v Čechách, ve většině západních zemí mají ráno ty dárky. Postupně se nám to díky bohu podařilo už sloučit jenom na ten štědrý večer, že už děti na tom netrvají. Co se týče... A v adventu jsou nějaké rozdílnosti? Něco, co prostě... Mnohem víc čokolády ve Francii. Čokoláda úplně všude. Francouzi mají hodně spojené ty Vánoce. Hodně spojené Vánoce s čokoládou a samozřejmě jako vždycky s jídlem. Oni rádi dobře jí, takže to je hodně podobné. A vy vlastně teď i v rámci charity jste také tam vnesla kus Francii, protože jsem viděla, že vlastně děláte palačinky, takové ty opravdu francouzské, tenoulinké. Já jsem to poprvé viděla ve Francii, vím, že jsem si to okamžitě zamilovala, takže to je taky vlastně takový... To je spíš takový pozůstatek našeho společného začínání podnikání, protože když manžel začínal bistro, tak jsme dělali francouzské trhy. Myslím, že oba dva velmi rádi potkáváme lidi. Baví nás vlastně jako vytvářet ten prostor, kde se lidi mohou jakoby setkávat, kde se můžou bavit. To je něco, co jsme dělali už různě pro kamarády a to prostě vytvořit tu příležitost, kde se lidi baví a dobře se tam nají. Vlastně jako vždycky pro nás, jako pro organizátory velmi příjemné. Takže tak vznikly francouzské trhy a v nějakém okamžiku najednou nebyla brigádnice, tak jsem se najednou za tím palačinkovačem ocitla já. A musím říct, že jsem strávila opravdu jako nádherné dny. Ono totiž, a já jsem mnoho let jako studentka dělala servírku během práv a ono to jídlo vytváří jakousi jinou vazbu mezi těmi lidmi. Takže když stojíte za palačinkovačem, tak se s těmi lidmi bavíte vlastně úplně jinak. Jak kdyby se tam najednou vytvořila jako nebo ta bariéra možná mezi námi lidmi spadla a je to příjemné. Takže já když jsem nyní hledala, protože samozřejmě najednou, když jsem se stala advokátem, když jsem se stala politikem, tak najednou jsem zjistila, že velmi často tam mám tu bariéru. Ta bariéra, která souvisí s těmi funkcemi, které jste citovala na začátku, která vlastně jako najednou mnoho lidí se mnou jako nemůže bavit, protože jsem přece ten politik, že jsem přece místopředsedkyně a ještě jsem ta advokátka. A vlastně mě tento způsob potkávání s lidmi nad tím palačinkovačem umožňuje zase vlastně jako vytvořit to prostředí, které je nám všem příjemné. A pro mě musím přiznat, že je to i druh relaxu, protože je to krásný a moc si to užívám. Je to teďka 3. adventní neděle, já jsem teda už v létě jezdila s palačinkovačem. Je to opravdu o tom setkávání. O tom setkávání a o tom povídání a o tom, že potkáte lidi, které byste normálně nepotkala a najednou zjistíte. A mám spoustu příběhů z toho léta. Jsou to takové ty střípky, jak si vzpomenete, tamhle někde v Prostějově maminka, která řeší mateřskou, tamhle paní, která má problém s bydlením, ale řeší to s ní charita. Tady v Jihlavě jsme řešili otázku lékařů, mnoho příběhů a to mě vždycky bavilo na té advokaci a myslím si, že je to hrozně moc důležitý i pro mě, protože to samozřejmě ty zákony, každý ten zákon, který přijímáme ve sněmovně, má být naplněn a má odpovídat nějakému příběhu. A samozřejmě nejsou to jenom ty zákony, každý zákon se týká lidí, takže ten příběh je samozřejmě i v tom atomovém zákoně, je samozřejmě i v těch zákonech, které mají jako strašně složitý název, je i v zákoně o státním rozpočtu. Ten je taky přece, ten zákon je taky plný těch lidských osudů a příběhů. A najednou, když se s těmi lidmi můžete o tom bavit a není tam přesně jakoby ta funkce zatím, není tam ta překážka, tak si myslím, že je to osvobozující pro nás všechny.
Já vás je ráda naučím, jestli si najdete čas. Ráda. Nechám se ráda poučit, mám to opravdu a hlavně zatím vlastně vidím jednak ty příběhy a jednak i tu možnost vlastně dostat se trošku blíž k lidem a něco jim vysvětlit. Věřím, že pak prostě jsou ochotní třeba i sledovat víc vaši práci, nevidí za tu právničku nebo tu ODSačku, s kterou by prostě měli ten respekt nebo třeba naopak až jako nějakou antipatii, ale prostě vidí člověka. A to je přesně to. Já bych totiž chtěla, abychom i ty politiky viděli, že jsou to taky jenom lidi, že to nejsou jenom ty funkce a že i premiér je člověk, i ministr je člověk a v okamžiku, kdybychom je začali vnímat takto, tak možná bychom z nich nedělali ty nejvíce nenáviděné, ty obětní beránky, možná bychom se snažili, ta komunikace by byla jednodušší. My si tady ten příkop budujeme dlouhodobě, to není otázka této vlády, jakékoliv naštvání vždycky jako je možné to svést jako na ty politiky, souvisí to i s tím minulým režimem, rozumím tomu, ale myslím si, že naším úkolem je neustále se vlastně jako vracet nazpátek. A já teda, když jste se mě ptala na ty Vánoce, tak já to ještě odlehčím, jako to se teda, a ono to souvisí s těmi palačinkami. Proč dělám palačinky, tak doma se mi smějí, že je to téměř to jediné, co umím uvařit. Takže když máte skvělého kuchaře, to by přece bylo hřích. Co se u nás postupně teda opravdu jako přestalo provozovat, je takové pečení cukroví, protože se ukázalo, že v tom nejsem příliš schopná. Takže tuto tradici jsme postupně nechali uvadnout. Já myslím, že nevyužít potenciál vašeho muže by bylo opravdu jako hřích. To rozhodně to nedělejte. Nechte ho vytvářet. Ale palačinky slibuju, že nebudu dělat doma teďka na Vánoce. Myslím, že jich bylo dost. Já vám moc krát děkuju za rozhovor. Jsem ráda, že jsme měli tady tu příležitost a že i naši posluchači budou mít příležitost vidět Evu Dekroa jako člověka a ne jako advokátku, političku. A myslím, že o tom to prostě je. O tom být schopni spolu mluvit a nenechat se úplně ubíjet negativními věcmi a my za kontexty můžeme slíbit, že my to rozhodně budeme v tom se snažit dělat maximum. Takže Evo, já vám moc krát děkuji za dnešní adventní povídání, no a s vámi se budu těšit zase na shledanou. Já také moc děkuji a krásný advent vám i všem, kteří si najdou čas nás poslechnout. Děkujeme moc krát. Mějte se krásně.